Yes, aim. Je to na styl FNAF jedničky. No vidíte. To je ten smrt. A ono se to roznese. Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg. I'm immune to the plot and I can transcend time and space. Also, I'm coming after you. You can figure out the rest. Have fun. Takže kamelí s nežerou teda. Kamelí teda nežerou. Já jsem to viděl u nějakých youtuberů. Jedničku jsem teda viděl, ale dvojku a trojku tak ne. To je. Tady jsou oba dva. Kamely, který nic nežerou. OK, protože tady vidím nic. No. A prostě ne. Já jsem natáčel trojku, takže nebo dvojku. Už tady je ten smrt. Tady tahle díra. Já spíš mám za úkol kontrolovat tu gorilu. Viděl jsem menu, že prostě je tam How to mod, takže pokud to dokončím, tak nepočítejte, že bude How to mod, ano? Ve dvojce už to taky nedojeme. Hele, 3 minuty a jeden aim, to tak trvá dlouho přece. No. 5 aim a je... 5 minut natáčím skoro a je aim. Natáčím to 9 hodin. Teďka jsem vstal a nejedu sem.
se to tak seká. Jako jednička to zacala. Ten Flumpty sérii. Já to mám píš 2, 3 a 1. Mě píš nejvíc baví ta 2, než ta 1 a 3. Jak jsi se tady dostal? Kde? Takže Foxy. To je typický Foxy. Tohle je Foxy. Je to Bobo. Já bych se měl sestít energii. By se měl fakt sestít energii. Já tu 1 ani asi nedohledám. Ta je moc prostě špatná. Tu 1 prostě ani nedohledám. Ale po té hře, po tomhle videu by jsem, no prostě a zítra by jsem udělal prostě video Robloxu, už dlouho nevyšlo video Robloxu, tak asi udělám video Robloxu. No tak tohle fakt neuzumím. Hej! Co ty klaune? On se přibližuje. Jsem nechtěl dát tu kameru. Já nechci být s ním tady zavřenej. Ne, já ne. On se přibližuje. Já se nesmím dívat do té kamery. Co to bylo? Tak já prohledu. Tak se rozpustce, že jsem umřel. Ale můžu se jako dívat na kamery, to je prostě. To je go do Freddy. Jo, vím. To je prostě pitomý, já se můžu prostě dívat na kamery. To
dobrá omeleta. Tyjo, já mám husí kůzu. To byl ten mě husí z Danské, nebo co to je. Takže jak já řeknu, tahle hra to teda zapsala, ale je to úplná piko. Jako můžu říct, že to je dobrá hra, ale jinak je to prostě pitomost. Jako dojde tobě baterka opisu, ale stejně se můžeš dívat na tablet. To se má zhasnout celý komplex, nebo taky to bylo ve FNAFku. Nebo prostě, já nevím. A za druhé, vypadalo to strašně. Vím, že to začalo, já mám píš rád tu dvojku. Trojka je jako druhý místo a jednička je jako to poslední. Jednička je příšerné. Tak jo, doufám, že tohle video se vám líbilo. Bylo to na klasí série Flamties, ale prostě tak to tak bývá. Tak jo, uvidíme se u videa dalšího FNAFka nebo Robloxu. Ahoj!